v ránu na gauči otevíráme hlavní téma, a to je bydlení pro mladé v České republice, jeho dostupnost, ceny bytů, hypotéky, sociální bydlení. To všechno budeme rozebírat s expertem na reality Tomášem Kučerou, kterého u nás vítám. Dobré ráno. Přeju hezké dobré ráno. Tak Tomáši, nejprve taková obecná výtka, se kterou se určitě potkáváte i já, ač nejsem expert na reality, co lidé, spíš ti starší tedy, kteří byli zvyklí na něco za socialismu, tak co dnes říkají? Je to taková ta reminiscence těch dávných dob, kdy se stát jaksi staral o bytovou výstavbu v uvozovkách, no to také nebylo růžové, ale dejme tomu, že ano. Tak dnes mezi říkají, že byty pro mladé prostě nejsou, že mladí nemají kde bydlet. Co vy na to? Tak žijeme v tržní ekonomice, žijeme v kapitalismu, žijeme, kde jsme chtěli, a tam je potřeba se o mnohé věci postarat samostatně. A to samozřejmě platí i pro mladé a platí to i pro bydlení. Takže ano, stát se může trošku starat do jisté míry, ale především by se mladí o to svoje bydlení měli postarat sami. Takže stát pomáhá, o tom třeba i bude řeč dnes ráno, ale samozřejmě ta podpora je nějakým způsobem omezená. Já bych k tomu rovnou přešel. To znamená, jak se vlastně dneska stát angažuje v bydlení pro mladé? Co nabízí? Státní fond pro bydlení nabízí variantu pro mladé. A tady bych možná úplně na začátek, pokud se bavíme v terminologii bydlení pro mladé, tak mladí se dnes považují do 36 let ve většině případů. Takže jsem zjistil, že už nejsem mladý. A ta podmínka toho získání toho úvěru od toho státu je, řekněme, taková benevolentnější, než když by ti mladí do 36 let šli klasicky do komerční banky, do komerčního domu, která prostě poskytuje hypotéku. Takže je to taková ala hypotéka, ale v podstatě to berme jakoby půjčka na bydlení. A jsou tam určitá pravidla. Jedno z těch pravidel, který bohužel způsobuje to, že to příliš mladí nevyužívají, je to, že vám půjčí ten stát do 50% té ceny. To znamená, že když si chcete koupit třeba startovací byt někde, kde stojí 2 miliony korun, tak vám ten stát půjčí maximálně ten milion. A že by mladí měli takzvaně v kapse ten druhý milion, to zas až tak často nebývá. Takže například v roce 2017, byť tahle ta možnost je, stát tuším poskytl asi 31 těchto úvěrů. Na celý český stát 31 ano. mladých to využilo. A to je vidět, že ta podpora toho státu není úplně asi tak správná. Vy jste teďka použil ten termín startovací byt. To pro mladého člověka musí znít velice nadějně. Co to vlastně znamená konkrétně startovací byt? Je to něco, co je dostupné finančně a velikostně, řekněme, přizpůsobené tomu, že nepotřebujete mít x samostatných ložnic, protože máte dvě děti. Většinou ten takzvaný startovací byt bývá 1KK, 2KK, ve většině případů do 50 metrů čtverečních. To mladým lidem na metry čtvereční stačí, víc neřeší, víc nepotřebují, ale hlavně je tam ten důraz na tu cenu, protože je to potom dostupnější. Nemůžu vyslovit cifru, protože v Praze je takový startovací byt za 2,5 milionu, ano. V Ústí za milion. Nebo něco málo přes milion, nebo víc už? To už mluvíte o domech v Ústeckém kraji, nadneseně řečeno, třeba 150-200 tisíc. Opravdu? No jasně. To je v tom takový obrovský, opravdu obrovský rozdíl? Propastný. Propastný rozdíl. Takže možná, já nevím, dneska my se k tomu teda dostaneme, ale to mě hned napadá jako otázka, není lepší pro mladého člověka dojíždět do zaměstnání třeba do Prahy a bydlet v severočeském kraji? Já teda bych se nerad dotknul mladých, jo, protože mě se to týká taky, ale mladí jsou líní. A to se vztahuje teda i na mě. Možná bych řekl, nejen mladí jsou líní. Takže pochopitelně tím, že třeba Praha, střední Čechy, potažmo potom Brno a vůbec tento kraj je zajímavý pro práci, více tam bere, více tam vydělává a samozřejmě lidé chtějí bydlet v centru dění. To znamená, že do práce nejlépe s baťohem na zádech a dvě stanice tramvají, potažmo Šalinou. A jakmile byste si koupil bydlení někde dostupnější v delší dojezdové vzdálenosti, tak samozřejmě ušetříte, ale zase musíte investovat čas do toho dojíždění. Takže pořád se to snaží lidé samozřejmě nějak vybalancovat. Kdo může, koupí si v centru, kdo nemůže, dojíždí. Ale není ani ta varianta úplně ideální, jak pro koho. Jsou nějaká kritéria, jak se k takovému startovacímu bytu dostat? Záleží na tom, kdo ty kritéria zadává.
protože může být třeba startovací byt od obce, od města, a samozřejmě zmiňovali jsme tady i ten Státní fond pro rozvoj bydlení a ten má taky zase nějaká kritéria. Takže třeba Státní fond má, a teď tuším, že to je do 630 let, teď někdy tam jakoby bývá v úzovkách povinnost už mít dítě, nebo být dokonce jakoby ve svazku manželském, či registrovaném partnerství, i těchto lidí se to týká. A potom je tam vlastně pravidlo, že vám půjčí do 50% ceny toho bytu nebo převodu toho družstevního podílu, pokud se jedná o družstevní byt. A to jsem zapomněl zmínit, to je důležitá věc, půjčí vám maximálně 600 tisíc. No. To znamená, že je to pohledu Pražák? Ano. Z pohledu Pražáka je to úsměvné, z pohledu nepražáka a člověka nežijící ve velkém městě to už by to mohlo něco řešit. No a pak jsou pravidla třeba od různých obcí. Tuším, že v Pardubicích třeba můžu dát příklad. Pardubice, nevím, jestli ještě stále poskytují, ale poskytovali právě tyto startovací byty. A tam je nevlastníte, ale město vám dá poměrně významně nižší nájemné, třeba na 4 roky. A cílem toho je, že vy jako mladý se osamostatníte, pomůže vám to na startu s peněz, které ušetříte za to jinak tržní nájemné, že ten rozdíl mezi tím, co vám dá město a tím tržním je docela velký. Vy ty peníze dáváte stranou a za ty 3-4 roky se osamostatníte, protože máte našetřeno třeba na určitá procenta vlastních zdrojů pro získání hypotečního úvěru. A teď docela podstatná otázka. Když tady jsme hovořili o tom také, že ty ceny bytů, hlavně v Praze, jsou dneska už opravdu astronomické, jak jsme říkali, metr čtvereční za 80 i 100 tisíc, i možná víc někde v nějakých lokalitách, není tedy lepší, než si koupit byt a zadlužit se, jít do podnájmu? Je. My jsme jako Češi poměrně zvláštní v tom, že pokud to je takový populární porovnávat se zbytkem Evropské unie, tak my v rámci Evropské unie máme prvenství, že my jako Češi chceme hlavně vlastnit. My jako Češi máme nejvíc vlastnictví bytů nebo domů, obecně nemovitostí. To je asi z té doby před revolucí, v době komunismu, jsme všichni chtěli mít ten dekret na byt a bydlet a tak. A to nám zůstalo a nejsme zvyklí na to prostě bydlet v nájmu. A ve zbytku Evropy je to naprosto běžná věc. Tam i dospělí lidi naprosto normálně bydlí v nájmu a když se rozhodnou, že změní práci, přestěhují se do jiného města, zbalí si věci, odejdou. Čech chce bydlet, vlastnit ve svém, to je to moje a tady nejlíp, jako jsem si na to vzal hypotéku, příštích 30 let jí budu platit a tady taky umřu. To je jakoby naše mentalita a naše uvažování. A to potom způsobuje, že nechceme jít třeba do pronájmu, byť by to bylo třeba na nějaký čas i výhodnější, než si vzít hypotéku a koupit nemovitost za, řekněme, našponovanou cenu. Je nějaké sociální bydlení momentálně řešené v České republice? Ano, ale. Jako vždycky u všeho. Stojí se na něj v podstatě fronty. Když se podíváte často na ty domy, ve kterých to takzvané sociální bydlení je, tak upřímně většina lidí by tam bydlet ani nechtěla. A těch nabídek je málo, ne každá obec, ne každý region tu možnost vůbec má. Pokud má, tak je samozřejmě ta možnost omezená, takže jak jsem říkal, stojí se na to takzvané fronty. Málo kdo to sociální bydlení obdrží a tak dál. Takže to mnoho a teď už i těch nejen jakoby sociálně slabších, ale i prostě lidí, kteří to nechtějí řešit tímhletím způsobem a nechtějí si brát hypotéku, tak to řeší populárním mama hotelem. To je v Česku zase takový jakoby malý fenomén, možná velký fenomén. Tady zase velmi zajímavé číslo. Představte si, že polovina takzvaných dospělých dětí, čili bylo mu 18, je dospělý, polovina bydlí u svých rodičů. Mama hotel je fajn, protože tam máte vyžehleno, vypráno, uklizeno, náklady minimální. Ano, občas se podílíte, někdy také vůbec ne na chodu domácnosti, ale pořád jsou to podstatně menší peníze, než když se o sebe staráte sám při dnešních cenách. Ano. Teď je tady ještě jeden nešvar, když jsme u toho sociálního bydlení, a to jsou ty takzvané ubytovny, kde různé, já už řeknu dneska, gengy parazitují na těch sociálně slabých. A vlastně tam se to už přelévá tím způsobem, že stát vyplatí, ať už úřad práce nebo sociálka, nějaké peníze,
a ten člověk na té ubytovně to takhle krásně celé předá pomalu téměř všechno, ještě se možná zadluží nějakým gangstrům, kteří prostě na tom vydělávají neskutečné peníze. Začne to už podle vás někdo řešit konečně? Tak ono se to vždycky podle toho, jak proběhnou volby a podobně, jak se to zrovna hodí někomu, tak to takzvaně řeší, ale vyřešeno to není. Vyřešeno to není. Já bych řekl, že se to řeší na úrovni dálnice D1. No, že občas někde něco, ale ve výsledku zkuste jet z Prahy do Brna nebo zpátky. Pořád samozřejmě budete mít problémy, jako narazíte na problém, když budete chtít nějak vyřešit problematiku, řekněme, kšeftování se sociálním bydlením. Takže měl by třeba tady stát, protože evidentně mu ty peníze z jedné strany unikají úplně nesmyslně a dostávají se do rukou, do kterých by se určitě dostávat neměli. Neměl by tedy víc podporovat to stavění těch sociálních bytů, aby k tomu nedocházelo? Bydlení a obecně reality jsou na jedné, na druhé, na všech stranách spojené nádoby. To znamená, že vždycky, když někde se něco děje jakoby za problém a vy ho nezačnete řešit, tak on se ten problém vlastně projeví někde jinde. Takže ano, kdyby samozřejmě bylo dostatek nájemního bydlení, kdyby se zrychlilo stavební řízení, developeři mohli stavět víc, aby lidé, co se týče stavebního povolení, třeba přístavba k domu a podobně, kdyby tohle všechno trvalo kratší dobu, tak by se ten problém s bydlením urychlil a řekněme odpovídal by rychlosti té doby. To je vlastně ten problém, že dneska čím dál víc lidí řeší potřebu bydlení, ale vlastně okolnosti jim to tak do jisté míry jako neumožňují. Takže se to potom někde musí projevit, řekněme, negativně. Já vás tady, Tomáši, poprosím, abychom to naše téma nějakým způsobem uzavřeli a shrnuli ty naše předešlé vstupy. Třeba nás ne všichni viděli od začátku, takže pojďme poradit, co vy byste jako expert na reality dneska mladým poradil, kdyby se chtěli postavit právě teď roku 2018 na vlastní nohy a pořídit si byt. Co mají všechno udělat? Tak nejdřív to opravdu velmi rozumně zvážit, jestli náhodou třeba ještě na nějaký ten pátek by jim nevyhovoval ten mama hotel. To je první věc. Druhá věc, aby se porozhlédli po, řekněme, podpoře, ať už státu nebo obce, jestli by nemohli někde ušetřit, dřív než půjdou a budou s prominutím spát do chřtánu banky velké úroky za poskytnutí hypotéky. Navíc poskytnout hypotéku, no, získat hypotéku dneska není jednoduché a je to čím dál složitější. Mezi námi realitáky funguje takový vtip, že abyste získal hypotéku, musíte nejdřív v bance předložit dokumenty, že vlastně tu hypotéku vůbec nepotřebujete. No a potom se rozhodnout, jestli teda koupit, a nebo třeba to i řešit nějakým pronájem, byť třeba sdíleným. Je strašně moc mladých lidí, kteří si společně pronajmou byt 3+1, třeba dám příklad 15 000 korun, bydlí tam 3, každý to má za 5 000. Jsou už vlastně jakoby ve vlastním, nejsou u rodičů, ale nejsou zadluženi třeba nějakým hypotečním úvěrem. A pokud už teda si půjčuju, tak nějak s rozvahou a rozumně a nešponovat to a mít takovou jistotu, že třeba ty 2, 3, 4 splátky mi vždycky zůstanou, aby když přijdu o práci, přišel problém, abych se nedostal do problému s bankou, že jí nesplácím ten závazek, který jsem slíbil. Skvělé shrnutí, díky moc za něj.